vážení pánové, úvodu je zbytečnost, abychom se představili. Moje jméno je Milan Šimáček, na levici vidíte další dva kolegy. Budeme to dělat ve třech jazykových podobách. Já budu povídat česky, kolegyně Adéla anglicky a pan profesor udělá shrnutí v němčině. Koncert, který za chvíli uslyšíte, by se neuskutečnil bez vstřícnosti organizací a osobností, kterým patří náš dík. Jsou jimi pan profesor Bea Biagi a zejména členové neziskové organizace Musical Olympus, kteří festival vystavili celoroční mravenční prací v čele s Markétou Frankovou, prezidentkou festivalu. No a speciálně za dnešní večer velkou úkolu zaslouží především Západočeský symfonický orchestr Mariánské lázně. Vítejte doma. Dirigovat bude pan dirigent Martin Pešik, divadelní zlom teba s panem dirigentem. A osobností, kterou nemu v žádném případě opomenout, je mistr Roman Fečuk, zakladatel a umělecký ředitel Mezinárodní hudební akademie. Váženými partnery pro Summer Music Festival jsou House Services, advokátní kancelář doktora Škáry, místopředseda senátu pan Ivo Bárek. Jmenuji ho proto, neboť na půdě naší horní komory parlamentu celý festival odstartoval. Galerie hlavního města Prahy. Tu jmenuji proto, že v jejich domě u kamenného zvonu na Staroměstském náměstí pak pokračoval. Květinářství Metamorfosis, to uvidíte jistě v závěru. Učení firma Connect Economic Group, pan fotograf Ed Jahelka, který při práci, jak už ho vidíte, se pohybuje s lehkostí motýla, pan Alexander Vojta z firmy Kolektiv, Walter Grafek a AVC ČVUD, ta je generálním partnerem a z celého festivalu pořizuje záznam. V České republice se nám tedy narodil nový hudební festival. A dnes večer dorazil do vašeho krásného lázeňského města s léčivými prameny, ležícího uprostřed zeleně Slavkovského lesa. Jaká byla umělecká geneze? V roce 2012 se v hlavě houslového mistra Romana Fečuka zrodila myšlenka uspořádat festival za aktivní účasti umělců a nejtalentovanějších žáků, kteří působí v rámci Prague Summer Academy. Ti mají možnost po načerpaných zkušenostech a znalostech v rámci absolvování akademie představit své výkony na festivalu. Samotné kurzy se konají pravidelně od roku 2008. Jedná se vždy o 11-denní interpretační kurz. Každé škole dělají renomé osobnosti. Zde jsou jména našich profesorů. Housle, Roman Fičuk, Česká republika. Paní Natália Reichl, Německo. Pan Alejandro Brado, Spojené státy. Viola Jakov Zac, Itálie. Piano Sivo Dvorkin, rovněž Itálie. Dnes večer zazní nejznámější díla skladatelů období romantismu. Interpretovat je budou naši mladí solisté z Itálie, Španělska, České republiky a Lotyšska. Přeji vám hodnotný umělecký zážitek a děkuji vám za pozornost. Martin Pešek and Master Roman Fetcher, who is also the founder and art director of the Museum.
Summer Music Academy. Esteemed partners for the Summer Music Festival are House Services, Škoda Solicitors, Mr. Ivo Bárek, the Vice Chairman of the Senate and the Parliament of the Czech Republic, who opened this year's festival in their beautiful Knights Hall, the Prague City Gallery, in whose house at the Stone Bell the festival continued, the Florist Metamorphosis, Connect Economic Group Accounting, photographer Mr. Eddie Arka, Mr. Alexander Wojta at Collective, Walter Graftek, and ABC of the Technical University in Prague, who is also the general partner of the festival. Since 2012, the students, after completing their courses at the Summer Music Academy, have an opportunity, together with their mentors, to showcase their talent and the new skills they gained at the Summer Music Festival. The courses are held annually since 2008 with the participation of students and professors from all around the world. Our violin professors are Mr. Roman Fenchuk, Ms. Natalia Reitel, and Mr. Alejandro Drago. Our viola professor is Mr. Jakub Zatz, and our piano professor is Mr. Cheryl Porkin. This evening we'll hear the most famous works of the Romantic composers, performed by young soloists from Italy, Spain, Czech Republic, and Latvia, accompanied by the West Bohemian Symphony Orchestra, conducted by Martin Peszek. So we wish you a pleasant evening, and thank you for your attention. Meine sehr geehrten Damen und Herren, herzlich willkommen im Gesellschaftshaus Casino in Marienbad. Im Jahre 2012 entstand die Idee, mit erstklassigen Musikern und talentierten Studierenden der Prager Sommerakademie ein Musikfestival zu organisieren. Mit diesem Festival bekommen junge Musikerinnen und Musiker die einmalige Gelegenheit, sich mit ihrem neu erworbenen Können und den während der Sommerakademie gesammelten Erfahrungen einem größeren Publikum zu präsentieren. Die Qualität des Festivals wurde im Laufe der Zeit stetig gesteigert. Es ist inzwischen ein fester Bestandteil des tschechischen Musikkalenders. Im heutigen Konzert spielen junge Solisten aus Italien, Spanien, Lettland und der Tschechischen Republik einige der berühmtesten Werke der Romantik. Begleitet werden sie vom Westböhmischen Sinfonieorchester unter der Leitung von Martin Peszek. Wir wünschen Ihnen viel Vergnügen.